Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači CS na YouTube kanále Studia Tapin Radio. Tomu neuvěříte. Dostaly se nám do rukou materiály, které usvědčují americkou CIA z toho, že už v listopadu 2019 věděla o blížící se pandemii COVID-19 mnohem dříve než v Číně. Práskl je oficiálně deník Times of Israel. Ten totiž zveřejnil zprávu, že americká tajná služba varovala NATO a Izrael před hrozbou viru. Ovšem bývalý ekonom Trumpovy administrativy Thomas Philipson odpálil další šokující bombu. Už v září 2019 varovali Bílý dům ve zprávě CIA, neplést si se CIA, s názvem Zmírnění dopadů pandemické chřipky prostřednictvím inovace vakcín. Mezitím už se COVID-19 šířil Evropou od března 2019 ve Španělsku, Itálii či Francii, ale také ve Spojených státech amerických. Rozmetáme na kusy oficiální legendu o COVID-19 tak, že se vám z toho bude točit hlava. A já už tady přivítám Láďu z Kanady. Láďu, vítej. Zdravím, Vítku, a zdravím i posluchače. My tímto dílem navazujeme volně na minulý pořad, ve kterém jsme probírali detailněji pandemická cvičení Clydex a Event 201, která se odehrávala těsně před vypuknutím COVID-19 té známé pandemie, takzvané plus samozřejmě vakcinační summit v září 2019, pořádaný Evropskou komisí, WHO, nadací Bill Gatese a tak dále, který také proběhl 3 měsíce před vypuknutím COVID-19. Proto, kdo jste náš minulý pořad neslyšeli, milí posluchači, doporučujeme vám si ho poslechnout, najdete ho na tomto kanále Studia Tapin Radio Svobodného vysílače, který si přidejte, přihlašte prosím do vašeho odběru na kanál YouTube a tím se k tomu pořadu dostanete snázeji, když půjdete sestupně, vysílali jsme ho na začátku ledna 2021. Pojďme ale k dnešnímu zkoumání, máte to všechno umístěné samozřejmě v popisu kanále YouTube, respektive tohoto pořadu, čím se dostaneme k tomu, kde mohl být koronavirus vyvolaný COVID-19 a kde mohl být spuštěný nejdříve, přičemž víme, že Čína to rozhodně nebyla. A v tomto pořadu vám to dokážeme validními zdrojovými odkazy a materiály z veřejně dostupných zdrojů. Nejprve se vydejme do Španělska v březnu 2019, v době, kdy pojem koronavirus byl pro drtivou většinu veřejnosti naprosto neznámým pojmem. A tady konkrétně v Barceloně španělští virologové zkoumali vzorky odpadních vod, ve kterých našli vzorky nového koronaviru. To potvrdila dokonce Barcelonská univerzita, máte to v konkrétní kapitole pod časovým razítkem s přiloženým odkazem číslo 1. Je to ten první odkaz v popise pořadu. Jde o zprávu Reuters. Jak je, Láďo, něco takového podle tebe možné? 9 měsíců před vypuknutím koronaviru v Číně, najednou tady máme zprávu ze Španělska březen 2019. Pravděpodobně nám lhali. Těžko tomu věřit, ale pravděpodobně nám lhali. A virus se pohyboval po světě. Je to v podstatě to, o čem jsme se bavili minule, že je docela možné, že virus se pohyboval po světě už dávno před, to znamená rok, může být rok 2018-2019, protože tady konkrétně v tom Španělsku testovali vzorky odpadních vod, které byly odebrány mezi lednem 2018 a prosincem 2019. Takže je možné, že ten virus se pohyboval po světě už dávno a je docela pravděpodobné, když jsme se minule bavili o tom cvičení 201, že oni veškeré cvičení dopředu a veškeré programy byly v podstatě reakcí na již probíhající katastrofu nebo rozvíjející se pandemii, že je docela možné, že už jim ten virus utekl dávno, třeba v roce 2018 nebo v roce 2017 a začal se jakoby dostávat spod kontroly. Je možné, že autority
zvětřili, že bude průšvih a že se začali chystat na takzvaný damage control, na to, jak to dostat pod kontrolu, a možná se začali chystat na vytvoření nějaké pohádky o tom, jak to všechno vzniklo. Těžko říct. Kde bude tím otloukánkem? Protože Evropa, Amerika mají v našem prostoru silné pozice, tak na ty to nehodíme, tak nejlepším otloukánkem je Čína, Rusko a Čína. A pravděpodobně Irán, že? Tak na tyto země je nejlepší to hodit. My samozřejmě budeme posilovat ty hypotézy a v podstatě praktická zjištění jako detektivové budeme postupovat po těch jednotlivých důkazních materiálech a střípcích, které budou dávat dohromady tu mozaiku, že ten virus opravdu nevznikl jako první v Číně. Protože tohle je první zpráva ze Španělska v březen 2019. Vedoucí výzkumu Albert Bosch dokonce uvedl, že úrovně SARS-CoV-2 byly nízké, ale byly pozitivní v tom Španělsku. Jednalo se o vzorek z 15. března 2019. Je tedy jasné, že se nejednalo o laboratorní chybu nebo špatnou metodiku vyhodnocení. Podle všeho tam ten nový koronavirus ve Španělsku prostě skutečně byl už v březnu 2019. Tady by se mohlo zdát, že se mohlo jednat o, řekněme, falešně pozitivní výsledek, že ten virus je podobný jiné, třeba respirační infekci, a omylem se zaměnil právě s COVID-19, ale ten výzkum nebyl osamocený totiž a v podstatě posiluje tato zjištění. Národní onkologický ústav v italském Miláně uvedl, že nový typ koronaviru obíhal v Itálii už v září 2019. Ta zjištění italských vědců byla publikovaná vědeckým časopisem Tumory Journal a ty výzkumy ukázaly, že 11,6% z 959 zdravých dobrovolníků zařazených do screeningové studie na rakovinu plic v období od září 2019 do března 2020 vyvinulo protilátky proti koronaviru dlouho před únorem 2020. A další výzkum univerzity v Sieně ukázal totéž, že lidé prostě se nakazili novým koronavirem už v září 2019. Myslíš, že je to další únik informací, který probublává na povrch a narušuje tu oficiální čínskou legendu? Máme tu březen 2019 Španělsko a o několik měsíců později září 2019 Itálie. Všechny ty datumy v podstatě se shodují jakoby tak, v nějakém tom časovém úseku, bych řekl, v toho roku 2019 plus minus pár měsíců. Znovu, je docela možné, že tento virus utekl už dříve a cirkuloval někde v Evropě. V jednom z našich pořadů z jara tohoto roku jsme se bavili o tom, že tady v Kanadě v březnu vlastně do oficiálního vyhlášení pandemie, což bylo, mám tušení, 11. nebo 12. března 2020, tak tady v Kanadě se v podstatě vůbec nic nedělo. Pro posluchače, kteří náš pořad neslyšeli, tak bych to jenom ve velké zkratce shrnul. V březnu, v polovině března 2020 tohoto roku probíhala v Itálii, v Německu, ve Španělsku už pandemie, už tam byly videa, fotky a zprávy plné, že jsou plné špitály, v Itálii stěhovali rakve, nevím, jestli už to bylo v březnu nebo až v dubnu, kdy říkali, že jim nestačí krematoria, že musí převážet rakve a lidi na spálení do krematorií v jiných městech a tak dále a tak dále. Zatímco ve stejný čas v Kanadě jsme měli, když jsme se o tom bavili, tak jsem se díval na statistiky oficiální, v Kanadě bylo 200 případů a 2 mrtví v celé Kanadě. Co je na tom zásadního je to, že mezi Kanadou a Čínou je jeden z největších leteckých mostů. Tenkrát jsme se bavili o tom, že nám v té době tady přistávalo, třeba jenom ve Vancouveru přistávalo 5 letadel denně z Asie. Dalších 5 letadel přistávalo v Torontu, nevím co, v Montrealu, v Calgary a tak dále. Takže tady se bavíme o tom, že nám tady přilítávali denně tisíce lidí z Číny. My jsme to ještě doložili, že tě přeruším těmi výpisy z letiště v rámci Vancouveru, takže to máme přímo černé na bílém z Číny. Tak, z Číny, takhle, z Číny a z Asie v podstatě. Ano, některé letadla byly třeba z Hongkongu a tak dále a tak dále. Takže řeknu z Asie. Nicméně, jestliže tento virus přišel z Číny a jestliže se jako první rozšířil po Číně a tím infikoval například Itálii, což je oficiální legenda, že 25 tisíc čínských pracovníků, kteří pracovali v severní Itálii, letěli domů na čínský nový rok, přiletěli zpátky a přitáhli virus a tím nakazili Itálii a proto vznikla pandemie.
Já jsem se o tom bavil s kamarádkou, která v Itálii bydlí, tenkrát mi tady toto říkala a já jsem jí říkal, jestli by to takto mělo být, tak my tady bychom museli být v Kanadě na tom daleko hůř a daleko dřív než vy v Itálii, protože 25 tisíc lidí my uděláme tady v Kanadě během několika dnů, kteří tady přiletí zpátky, ale jak říkám, tady mluvíme pořád o neustálém 7 dní v týdnu, neustálý příliv dalších letadel. A já jsem se díval na to, jak se tady kontrolují lidi, kteří z těch letadel vystupovali. Mám i známé piloty, mám zrovna naši známí letěli také pryč a přiletěli zpátky. Nikdo nikoho nekontroloval. Šlo to jako za běžných okolností. Lidé vystoupili z letadla, přešli celní kontrolou a rozešli se po městě, rozešli se po Kanadě. Takže žádné kontroly, žádné měření teploty, žádné roušky, mimo jiné roušky nevyžadovali po cestujících ještě, mám tušení, v květnu nebo v červnu. Myslím, že v květnu nebo v červnu už vyžadovali, ale myslím, že ještě v květnu nevyžadovali. Tudíž tady bychom, pokud ten virus přišel z Číny, tak bychom tady museli mít absolutní pohromu. Někdo ovšem může namítnout, no jo, vy jste měli jenom 200 případů a 2 mrtvé v Kanadě, ale to proto, protože se tam netestovalo. Ano, netestovalo se, nepoužíval se žádný PCR test a tak dále, ale netestovalo se, protože nebyl důvod testovat. Já jsem se totiž ve stejný čas zajímal o to, co se děje ve špitále, když jsem viděl, co se děje v Evropě, jestli jsou tady špitály zahlceny nějakým velkým přílivem lidí s problémy s dýcháním, s horníma cestami dýchacíma, jestli nám tady umírají a tak dále lidi, nic. Nikde nic, všechno běželo tak, jak mělo, takže... Je tam takový ten humbuk kolem toho, ono, když se to právě vyhrotí v těch médiích, tak potom najednou lidé přichází do špitálu, že mají problémy s dýcháním třeba a tak dále a lidé tomu přikládají potom větší význam, než by tomu přikládali, kdyby kolem toho nepanoval takový humbuk a marketing. Pohybujeme se tedy v Itálii, ty jsi zmínil, že čínští občané v Itálii jeli na nový rok ke svým příbuzným do Číny a potom se vrátili, zavlekli ten virus do Evropy, což bylo přes čínský nový rok, to znamená leden 2020, což je v podstatě nesmysl, protože my se pohybujeme v období září 2019, z Itálie se přesuňme na druhou stranu Atlantiku do Spojených států. A to v podstatě vykresluje, že mnohé orgány už věděly, že ten virus probublává daleko dříve, než vypukl v samotné Číně. Bývalý ekonom Donalda Trumpa Thomas Philipson odhalil, že Bílý dům byl v září 2019 varovaný před možnou pandemickou katastrofou. Máte to, milí posluchači, v odkazu číslo 5 pod touto kapitolou na YouTube. Philipson působil 3 roky jako úřadující předseda správní rady ekonomických poradců Donalda Trumpa, než v červnu 2020 odstoupil. Spoluautorem té zprávy CEA, nikoli CIA, ale CEA, CEA, tak spoluautorem té zprávy je také Poppy Harlow a ta zpráva nesla název, to je také zajímavý ten název, Zmírnění dopadu pandemické chřipky prostřednictvím inovace vakcín. Tak přesně zněl ten název zprávy CIA ze září 2019 varující Bílý dům. Co to bylo, Láďo, za zprávu, která měla přistát na stole prezidenta Trumpa v oválné pracovně už v září 2019? Proběhlo to na CNN, ta zpráva. Tento report, tato zpráva, která byla předložena Trumpově administrativě nebo teoreticky prezidentu Trumpovi, což je otázka, jestli to bylo předloženo opravdu prezidentovi, anebo čistě jenom jeho takzvaným advisors, protože víme, že mnoho zpráv se k Trumpovi nedostane, i když tady na CNN píšou, že to bylo dáno prezidentu Trumpovi. Možná to byla taková past na něj, že oni to k němu nepustili tu zprávu a potom to na něj hodili, že on s tím nic nedělal. To je taky možný. Tohle bylo právě několikrát řečeno o několika zprávách. Zrovna třeba ohledně koronaviru, ale i ohledně třeba války proti terorismu anebo některých ekonomických věcech v Americe. Právě proto to říkám, že zvlášť ze CNN bych nevěřil ničemu, co je tam napsáno, nebral bych to za bernou minci. A takže je otázka, o čem prezident věděl, o čem nevěděl, jestli to bylo předloženo jenom jemu anebo někomu z jejich, jak se tomu říká, White House aides, já nevím, jak se aide překládá, ale pomocníci prostě Donalda Trumpa.
Takže 41 stránek tohoto, této zprávy, kde v podstatě varují před potenciální pandemií a před velkými samozřejmě ekonomickými ztrátami, které by to mohlo způsobit americké ekonomii. V podstatě ono v té 41 stránkové studii zprávě CEA se varuje, že ta pandemická nemoc může zabít až 500 000 Američanů a poškodit americkou ekonomiku až do výše 3,79 miliard dolarů. Nevím, jak konkrétně došli k této přesné částce 3,79 miliard amerických dolarů, ale dejme tomu, čili podle všeho Trumpova administrativa spolu s Ústavem národního zdraví, amerického ústavu národního zdraví, už věděli v září 2019 o blížící se pandemii a dokazuje to ta zpráva CEA. A to do určité míry koresponduje s prohlášením ředitele amerického Centra pro kontrolu nemocí CDC Roberta Redfielda ve slyšení před americkým kongresem konaném 11. března 2020. Tak Robert Redfield přiznal, že některé zpětně provedené testy zemřelých pacientů z dřívější doby prokázaly, že nezemřeli na zápal plic, ale ve skutečnosti zemřeli na COVID-19. Máte to také pod touto kapitolou v popisu pořadu na kanále YouTube. Jde o zprávu CNN, opět odkaz číslo 6. Tady figuroval kongresmen Harley Rouda, který pokládal Robertu Redfieldovi ty otázky řediteli CDC, o co tam vlastně šlo, protože on odkazoval až na pacienty z října 2019, což se právě s tímto shoduje. Tady toto je trošku kontraverzní, protože já jsem shodou okolností se na toto video z toho slyšení díval. Díval jsem se na to, protože se to tenkrát prezentovalo jako velká bomba takzvaná, jako průlom na alternativních médiích, kdy v podstatě se to prezentovalo, že tady je přímo důkazní materiál, virus už byl venku dávno. Bylo okolo toho spousta mediálního pokrytí, spousta debat na všech televizních nebo na některých televizních stanicích. Problém je, že Redfield nespecifikoval přesné datum, kdy nacházeli pacienty s tímto virem už ke kterému měsíci ani. On prostě řekl, že je možné, že někteří pacienti umírali na tento druh koronaviru nebo influenzy předtím, ale neřekl, OK, víme, že umírali už v září, nebo v říjnu, nebo v listopadu, nebo v prosinci. A okolo toho se seběhl strašný boj. On tam totiž zmínil ten rok 2019, ale... Neřekl přesně, kdy okolo toho převíjal strašný boj a řekl, že je možné. Takže právě na tomhletom se strašně bazírovalo a pokud vím, tak Redfield už se potom k tomu vůbec nevyjádřil, což bylo s podivem taktéž. Ale nikdo po něm, nejenom, že se Redfield k tomu nevyjádřil, ale nikdo po něm potom nechtěl upřesnění této informace. V podstatě se to řeklo, je to samé, o čem jsme se nesčetněkrát bavili, že když sleduješ různé tyto videa ze slyšení, jako já se na spoustu z těchto věcí dívám, tak se tam mezi větou nebo v tom slyšení dozvíš v jedné větě velice zajímavý fakt nebo velice důležitý fakt, ale nikdo si toho nevšimne, nikdo o tom nenapíše, nikdo to nerozebere a nikdo nenásleduje tuto informaci dál, takže to vyšumí. A v podstatě této informace bylo teda si všimnuto, snažili se to rozdmíchat, jak říkám, alternativní média a podobně, ale vypadá to, že mainstream to úspěšně zabil právě tady tou nespecifikací a nenásledováním s dalšími detaily a nevyžadováním dalších detailů. Takže oficiálně bych tady třeba v tomto případě tento argument vůbec nepoužíval, protože je to opravdu takové... Ano, je to sporné. Sporné.
Rozumím. On totiž kongresmen Harley Rouda se ředitele CDC Roberta Redfielda ptal, jestli v minulosti mohlo dojít k chybným diagnozám amerických pacientů, kteří byli diagnostikovaní s chřipkou, ale ve skutečnosti měli COVID-19, a ředitel CDC na tyto dotazy odpověděl, že ve skutečnosti byly provedené posmrtné testy již zemřelých osob z odebraných vzorků v ampulích a tyto testy zpětně prokázaly v některých případech, že někteří pacienti, kteří byli v minulosti ve Spojených státech označeni za oběti chřipky, ve skutečnosti zemřeli na COVID-19. Takže on to tady přímo jako řekl, já jsem si tady označil přímo ten přepis, ale říkám, ono je totiž více verzí variovaných, možná CNN to také mohla nějakým způsobem přepsat, tak jak to pochopili oni. Přímo tu transkripci originální, tak abychom mohli oficiálně deklarovat, že ano, on to prohlásil, tak to tady přesně nemáme, tedy měsíc, ale v podstatě se pohybujeme měsíc po té zprávě zhruba CIA adresované Bílému domu a v tentýž měsíc 18. října 2019, jenom pro připomenutí, probíhalo to pandemické cvičení Univerzity Johna Hopkinse Event 201, které jsme detailně rozbírali v našem minulém pořadu, na který vás znovu odkazujeme, milí posluchači. Jednalo se o cvičení pořádané Univerzitou Johna Hopkinse, nadací Billa Gatese a Světového ekonomického fóra Klause Schwaba. Takže jenom tolik k tomu. Pojďme do listopadu 2019, což je také neméně zajímavé, v podstatě to i dokresluje tu přípravu na ten marketing kolem COVID-19. Ředitel Italského institutu pro farmakologický výzkum Giuseppe Rebuzzi prohlásil, že italští lékaři zaznamenali případy koronaviru už v listopadu 2019 v Lombardii. Máte také odkaz číslo 7 pod touto kapitolou. Zpráva vyšla dokonce na českém iDNESu, což se velmi divím, ale oficiálně první italský pacient s COVID-19 byl detekovaný 21. února 2020 v malém městečku nedaleko Milána v severní oblasti Lombardie, tedy oficiálně 21. únor 2020, ale Giuseppe Remuzzi prohlásil, že nový typ koronaviru se v Itálii objevil už v listopadu 2019. Tohle je oficiální výrok, na rozdíl třeba od toho Roberta Redfielda, tohle je oficiální výrok. Jak to jde dohromady s tou čínskou legendou? Máme tady září 2019, onkologičtí pacienti a potom listopad 2019 a tvrdí to pan Remuzzi. Tady jasně vidíme, že žádní pracovníci, čínští pracovníci v Itálii vracející se z čínského nového roku nemohli žádný virus tedy rozšířit, nebo ten virus předběhl dobu, já nevím. Ale tady to jasně svědčí o tom, že ona oficiální legenda o čínském virusu nedává moc smysl. My se právě snažíme pohybovat nikoli podle lokality, ale podle časové osy, to znamená, ocitáme se v listopadu 2019 v Itálii. Od března 2019 je nový koronavirus zachycený ve Španělsku, v září v Itálii, v září probíhá vakcinační summit pořádaný Evropskou komisí, v tom též měsíci v září vědci varují Bílý dům ve zprávě o hrozící pandemii, která může zabít 500 000 Američanů. V říjnu probíhá pandemické cvičení Event 201, bavíme se stále o roku 2019, pořádané Univerzitou Johna Hopkinse, Světovým ekonomickým fórem a nadací Billa Gatese. To všechno máte v našem minulém pořadu a teď listopad 2019, kdy ředitel Italského institutu pro farmakologický výzkum Giuseppe Remuzzi tvrdí, že se v Itálii vyskytoval nový typ koronaviru. Máme tu ale CIA, která už v listopadu 2019, a to je velmi zajímavé, varovala NATO a Izrael před vypuknutím koronaviru v Číně. Co se uvádí v tom článku Times of Israel, který máme přiložený opět k této kapitole v popisu na YouTube, odkaz číslo 8. Co se tam uvádí? Protože oni je v podstatě práskli, Times of Israel, z něčeho, co vlastně asi podle mě neměli říct nebo neměli napsat. Times of Israel informovali, že americké výzvědné služby nebo US Intelligence informovali Trumpovu administrativu někde v listopadu minulého roku o možném rozšíření viru a jeho negativních dopadech. Údajně Trumpovu administrativu, tady nepíšou Trumpa, chtěl bych říct Trumpovu administrativu, tato informace nezajímalo, ale v reportu se říká, že Američané přesto se rozhodli, že budou informovat i své společníky v NATO a Izrael a izraelskou vládu, Israel Defense Force.
A tudíž podle Izrael, Times of Israel, americké bezpečnostní služby věděli o tomto viru někde v druhém týdnu, nebo informovali o tomto viru v druhém týdnu listopadu 2019. Jak dlouho o tom věděli předtím, to je otázka, ale druhý týden nebo v listopadu 2019 je, kdy tuto informaci přinesli americké administrativě a posléze Izraeli. To jsou velmi klíčové, podstatné informace, protože když si uvědomíme, že americké služby varovali Trumpovu administrativu, nebo vědci varovali americkou administrativu, Trumpovu administrativu v září 2019 o té hrozící pandemii, která to tady v počátku nebrala vážně, a potom americké zpravodajské služby, CIA, protože to je zahraniční rozvědka, FBI americká, CIA zahraniční, tak ti informovali dva klíčové partnery, NATO a Izrael. V listopadu 2019 izraelští vojenští činitelé diskutovali v utajení už v listopadu 2019 o možnosti šíření viru do oblasti a o tom, jak to ovlivní Izrael a sousední země. Tedy takto se v podstatě odkopali a díky této zprávě můžeme nahlédnout do té kuchyně globalistů, ve které se vařila ta agenda COVID, a dokonce Američany práskl jejich věrný spojenec Times of Israel. Ten odkaz číslo 8 máte opět v této kapitole v popisu na YouTube, jo? Takže to je docela komická situace. Podle mě ta zpráva neměla vyjít, nebo já nevím, jak je možné, že tam vznikla taková trhlina v tom Matrixu. Ona je otázka, pro koho Times of Israel, pro koho pracuje, že jo? Protože v Izraeli samozřejmě také nemůžeme říct, že Izrael je jedno, je homogenně nakloněn té nebo té straně, že je homogenně nakloněn vládě a tak dále. Takže tohle by byla otázka, kým je Times of Israel vlastněný a pro koho pracuje. To bylo také docela zajímavé rozebrat. Nicméně pojďme do prosince 2019, teda do dalšího měsíce ve Spojených státech, konkrétně do Kalifornie. Tady se totiž vyskytlo zhruba 40 pacientů, kteří zemřeli na záhadná respirační onemocnění už v prosinci 2019. Vypadá to, že nový koronavirus číhal v Kalifornii ve Spojených státech měsíc před jeho vypuknutím v Číně. Jak se tam mohl v takové rychlosti dostat? To je třetí země, třetí ohnisko před samotnou Čínou. Bavíme se o Spojených státech, o Kalifornii, o prosinci 2019. Ano, tyhle ty zprávy probíhaly už na jaře a v podstatě něco podobného začali říkat čínští činitelé, když je Trump začal obviňovat veřejně, že virus přišel z Wuhanu, a tak čínští vládní činitelé skočili na Twitter po vzoru Trumpa a začali tam psát různé věci, jakože by se měla Amerika podívat na to, kdy a kde a odkud, kdy a odkud přišel pacient nula, to znamená ten úplně nakažený pacient, a že to nebylo na jaře a že to nebylo z Číny. Načež při tiskových konferencím v Bílém domě, tak několik novinářů, co jsem si všiml, nevím, jestli to byli ze CNN nebo už si nepamatuju, ale snažili se na toto reagovat, snažili se Trumpa vyprovokovat, aby na to reagoval, a Trump prostě na to odpověděl jednoduše. Ptali se ho, proč to nazývá čínským virem, proč, když to z Číny nepřišlo, když jsou tady zprávy, že nějaký pan ten a ten z Číny řekl tady toto a toto, a Trump odpověděl jednoduše. Já mu říkám China virus, virus, protože přišel z Číny, ještě to tam tak říkal. Říkám mu čínsky, protože přišel z Číny, pak ho tam začali obviňovat z rasismu a tak dále, že? Takže tyto zprávy už probíhaly na jaře a bylo docela dost zpráv, kdy spoustu doktorů se ozývalo, ne v médiích, ale spíš tak na internetu, kdy spoustu doktorů začalo psát, že měli záhadné onemocnění nebo pacienty se záhadnými silnými onemocněními a už dávno předtím, před březnem, před únorem, březnem 2020. Osobně, když jsem mluvil s lidmi jak ze státu, tak tady z Kanady, tak se poté začali ozývat i lidé, začali mluvit o tom, že měli záhadné takové, jakoby, jak se tomu říká, angíny, onemocnění, že zůstali doma 2-3 týdny, že byli úplně vyřízení a tak dále, a shodou okolností já musím říct, že to je i náš případ,
protože já jsem lehl v podstatě, a teď si nepamatuju, kdy to bylo, jestli to byl listopad nebo prosinec minulý rok, tak jsem ulehl s něčím, co jsem si myslel, že je angina, ale nemělo to aspekty anginy. Bylo to prostě totální vyčerpání jakoby organismu, bez bolení v krku a tak dále. A pak se to opakovalo v lednu, na konci ledna, kdy to postihlo vlastně oba dva nás s manželkou. A podobné... No vidíš, to je následek toho vašeho leteckého mostu ročníny. A posléze vlastně, jak říkám, začaly se množit a množit zprávy lidí, kteří řekli úplně to samé. A to bylo, já si myslím, že to byla reakce tady na tyto zprávy, jakoby oficiálnější zprávy v Americe, kdy doktoři začali říkat, počkejte, počkejte, ale my jsme měli takovéto případy už na konci minulého roku. Ta zpráva z Global Times uvádí příklad Jeremy DeLapa, který zemřel 7. ledna v Orange County. Jeho matka řekla, že si stěžoval, že měl problémy s dýcháním a zemřel ve své posteli několik hodin poté. Uvádí tam ještě několik dalších podobných případů. Možná je to právě to, o čem hovořil Robert Redfield z Centra pro kontrolu nemocí CDC, že případy nového typu koronaviru se objevily ve Spojených státech dlouho před jeho vypuknutím v Číně. Protože Los Angeles County, Orange County a Kern County, všechny tyto okresy měly celkem 40 takových úmrtí už v prosinci 2019 podle toho článku Global Times, což do jisté míry koresponduje se studií publikované v časopise Journal of the American Medical Association, která zjistila, že většina z prvních případů nového koronaviru v Los Angeles v Kalifornii byla podobná izolovanému genomu viru z Evropy, nikoli z Číny. Je to odkaz číslo 10, mimochodem, v tom popisu pořadu. A pokud to byly ty případy z prosince a ledna 2019, ještě před vypuknutím koronaviru v Číně, tak to dává docela i logiku. Já bych se ještě chtěl na sekundu vrátit k genomu Redfieldovi. Zapomněl jsem na jednu věc, oni totiž, když probíhaly ty zuřivé debaty nebo ten zuřivý boj o tom, co řekl a co neřekl, tak vycházelo na veřejnost spoustu takzvaných expertů a vědců v televizi, teda v mainstreamových médiích, kteří říkali, že třeba Redfield nebo tito lékaři, kteří mluví o možnosti koronaviru objevivšího se už v listopadu, kteří říkali, že samozřejmě to mohl být koronavirus, ale ne COVID-19, a začali vysvětlovat, že prostě máme v sobě spousty koronavirů, které neustále mutují a mutují. Takže samozřejmě jako tady není důvod pro žádné konspirační teorie, že to samozřejmě mohl být koronavirus, ale byl to prostě mutant nějakého jiného koronaviru, a začali vykládat o tom, že prostě chřipka a nachlazení jsou koronaviry. To je to, co tvrdíme vlastně celou dobu, ale v podstatě tady v těch všech článcích se píše o novém typu koronaviru, ne o lec jakém obyčejném běžném koronaviru. No ano, o novém, protože jak říkám, oni řekli, že koronaviry neustále mutují. A proto potřebujeme vakcínu. Takže je to třeba nějaký nový mutant, ale není to COVID-19, okay? Takže takhle bych to řekl. Mimochodem, proč ho pojmenovali COVID-19, když přišel v roce 2020? On přišel na konci 2019, říkali v té Číně, jo, že to tak jako odhadují. No. Jo? Odhadují, ano. Ale je to pravda. Ale máme tu další důkazy o tom, že nový koronavirus se vyskytoval ve Spojených státech ještě předtím, než naplno vypukl v Číně, protože americká CDC, Centrum pro kontrolu nemocí, tak oficiálně přiznala, že COVID-19 se poprvé objevil už v roce 2019 v amerických nemocnicích, v krevních konzervách, dávno předtím, než se objevily první případy v čínském Wuhanu. Ta oficiální zjištění od dárců krve v krevních konzervách jsou datované do prosince 2019, takže logicky ti dárci tu svou krev museli darovat v listopadu, v říjnu, v září, klidně i srpnu 2019. Nevím, jak staré byly ty konzervy. Takže tady máme opět oficiální zdrojovaný důkaz o tom, že nový koronavirus cirkuloval, obíhal ve Spojených státech klidně od září 2019. Nikdo o tom tehdy nevěděl. Od toho měsíce, ve kterém parovali Bílý dům před novou pandemií, v tom též měsíci září 2019 Evropská komise uspořádala vakcinační summit spolu s WHO a dalšími organizacemi. A v září 2019 byl nalezený koronavirus i v Itálii u onkologických pacientů.
v březnu 2019 dokonce i ve Španělsku. Všechno oficiální zdrojované důkazy, které si proklikejte klidně, milí posluchači, v popisu našeho pořadu na kanále YouTube. Toto konkrétně odkaz 11. A když jsme u toho prosince 2019, stále tak zůstaneme i v Itálii, kterou jsem zmínil, protože stopy nového koronaviru byly objevené v odpadních vodách shromážděných z Itálie 18. prosince 2019, týdny předtím, než Čína ohlásila své první případy. Tedy nejenom, že v září 2019 bylo zhruba 90 onkologických pacientů, protože tam jich bylo 959 a 11,6 nebo 11,3% bylo pozitivních na COVID-19, to znamená zhruba kolem 95 pacientů. V září 2019 bylo zhruba 90 onkologických pacientů pozitivních na COVID, ale 18. prosince 2019 byl koronavirus objevený také v odpadních vodách v Itálii. Další záhada, opět oficiální informační outlet. Jak je to možné? Protože to připomíná, naprosto jednoznačně to připomíná to Španělsko z března 2019. Jsou to uniklé informace, myslíš, které se neměly dostat na veřejnost? To bych spekuloval, to nevím, jestli se to mělo nebo nemělo dostat na veřejnost. Nicméně já bych chtěl tady podotknout jednu věc, která se týká od těchto odpadních vzorků z odpadních vod, těch krevních konzerv. V těch krevních konzervách například našli takzvané antibodies. Toto je prostě reakce, co ti tělo vytváří v reakci na onen třeba koronavirus, dejme tomu ten COVID-19, ano. Používá se to u jednoho z těch testů. Používá se PCR test, anebo se používá test na ty takzvané antibodies. Antigenní testy. Asi tomu říkají antigenní. Asi tomu antibodies. Okay. Je to docela možné. To znamená, že když našli v krvi těchto lidí tady tyto antibodies nebo antigeny, to znamená, že tito lidé měli někdy předtím, dejme tomu onen koronavirus, pokud se dají tyto antigeny vysledovat, že byly opravdu antigeny vůči COVID-19. A otázka je, podle toho, co jsem všechno o tom prozatím vyčetl, nemohou se věci shodnout na tom, jak dlouho se to dá datovat zpátky. Jak dlouho mohly být ty antigeny v tělu nebo v krvi tohoto člověka, jak dlouho tam ty antigeny vydrží, jak dlouho si to tělo drží tady tyto antigeny, a to je stejná debata, která se nyní provádí okolo vakcín, kdy se neví, jestli ony vakcíny proti onomu COVID-19, jestli budou moc nabudit to tělo, ten imunitní systém vůči tomu, aby ochraňoval ten imunitní systém 6 měsíců nebo rok, nebo jenom 3 týdny, jak dlouho to tam vydrží. Jo, takže tohle nikdo neví, nikdo nemůže, nikdo prozatím podle toho, co jsem vyčetl, tak nemůže z přesnosti určit, ok, jestliže jsme odebrali krev tomuto člověku v říjnu 2019 a měl tam tyto antigeny, to znamená, že tyto antigeny vydrží v těle maximálně nebo minimálně 6 měsíců, takže ho musel dostat ten virus tehdy a tehdy, jo. Tohle taky, o tomhle se vedou debaty a v tom případě je to samé i s těmi vzorky těch odpadních vod. Jak dlouho to tam bylo? Samozřejmě se to tam zřejmě dostalo z lidí, že jo, do těch odpadních vod, pravděpodobně, ale kdy to ti lidé měli, kdy se nakazili, těžko říct. Tak minimálně v tom měsíci nalezení, to znamená v prosinci. Samozřejmě, ale chci tím říct, že kdo ví, jak dlouho už to tam bylo. A nikdo to nemůže určit, že jo. Bavili jsme se... Ale to je přesně ono, o čem se bavíme vlastně my celou dobu a co tvrdíme jako alternativa, že je tady mnoho desítek a stovek mutací různých koronavirů a oni si v podstatě vybrali jednu konkrétní mutaci koronaviru, na tom vystavili celou tu propagandu a veškerou tu agendu kolem vakcinace, policejních států, šmírování, trasování, covidových pasů, cestování a tak dále v podstatě, ale on, když se jim to hodí, když to musí zamlžit nějakým způsobem, tak najednou vědci začnou svorně tvrdit, že tady existuje mnoho typů koronaviru a tak dále. Když to tvrdíme my, tak jsme konspirátoři a dezinformátoři a ruští agenti. Jo. Tak to je a přesně o tomhle mluvila ona Dolores Cahill, kterou jsme zmiňovali v některém z minulých pořadů, což je v podstatě světová špička vědkyně v tomto oboru, kterou
mimo jiné po které jdou jak po uzeném maslu nyní, uh-huh. protože za ty různé její prohlášení a videa, která udělala, tak se jí, myslím, že jí dokonce vystrkali z jedné univerzity, že prostě podala výpověď, mám takové tušení. Ale ta v jednom z těch hlavních videí, s kterým přišla, mám tušení v létě někdy, tak řekla, vybrali si špatný virus. Mohli si vybrat nějaký jinčí, lepší, ale bohužel si vybrali tady tenhle a nedomysleli to, protože se je dá tímto zdiskreditovat z mnoha a mnoho. Jo, takže vybrali si špatný virus, přesně to, co jsi řekl. Jako na potvoru to byly odpadní vody z kanalizace v Miláně a Turíně, čili Lombardie, tam, kde koronavirus vypukl nejvýrazněji a nejprudčeji na tom jaře 2020 v Itálii, kde to zkoumal ten italský Národní ústav zdraví, nebo jak se to přesně jmenuje. Potvrzuje to Noel McCarthy, odborník na populační důkazy a technologie na britské Warwick Medical School a tak dále. Ale zase máme tady ředitele italského institutu pro farmakologický výzkum Giuseppe Remucciho, kterého jsme zmínili. Ten prohlásil, že italští lékaři zaznamenali případy koronaviru už v listopadu 2019. Pořád stále oficiální informace. Teď se pohybujeme v prosinci 2019, odpadní vody. Italský národní ústav zdraví zjišťuje nový koronavirus v kanálech a stokách Milána a Turína v prosinci 2019 v Itálii, mnohem dříve než v Číně. To už jsou sakra náhody, nad kterými bychom se měli zamyslet, podobně jako nad těmi pandemickými cvičeními Clydex a Event 201, které jsme probírali v minulém pořadu. Bavíme se tu tedy přesně o vzorcích v italském Miláně a Turíně z 18. prosince 2019. Pojďme do Francie. A konkrétně do 27. prosince 2019. Jsou to odkazy číslo 14 a 15. Deník Le Parisien. Profesor Yves Cohen oznámil na francouzském televizním kanále BFM, že byly provedené testy u pacientů s pneumonií a byl u nich detekovaný pozitivní nález COVID-19, tedy v tomtéž měsíci o necelých 10 dní později, než v Itálii, se COVID vyskytoval také ve Francii. Přitom byl už dávno ve Španělsku, samozřejmě to jsme všechno zmiňovali. Itálie a Spojené státy, tři vlastně nejpostiženější země. Jak je možné, že COVID cirkuloval v tu dobu vedle Spojených států, Španělska a Itálie také ve Francii? Jak bychom si to mohli logicky vysvětlit, pokud proto nějaké vysvětlení vůbec je? Protože to je řada ohnisek v tom též vlastně paralelním období, protože to je přesně to, když se vyskytne nějaké ohnisko viru, tak ten virus se, jako když hodíme kámen do vody, postupně se rozšiřuje na další oblasti, ale tak to vlastně vzniklo souběžně, paralelně v mnoha oblastech ve stejném časovém vzorci, ve stejném časovém období, což je velmi podezřelé. Tady už bychom museli zacházet pravděpodobně do konspiračních teorií. Jediné vysvětlení pro, nebo moje vysvětlení pro tyto věci je, že mohl tento virus tedy začít buď ve Spojených státech nebo v Evropě a díky provozu mezi Spojenými státy a Evropou se mohl tady rozšiřovat. Tady máme opět další takový pattern toho, že pravděpodobně z Číny tento virus nepřišel, že se nám začal vyskytovat nejdříve buď ve Spojených státech nebo v Evropě a rozšířil se buď z jednoho na druhý nebo z druhého na první kontinent. Další teorie je, které se v podstatě objevovaly už na jaře, že tento virus unikl z některé z biologických laboratoří, amerických výzkumných laboratoří, kdy jsme se bavili o tom, že třeba, ale bavili jsme se o tom, že je okolo 22 tisíc amerických vědců na různých základnách a v různých laboratořích okolo světa, kteří pracují na různých zajímavých vírech a mohlo to uniknout z některé z těchto laboratoří. A pokud je tato laboratoř na vojenské základně, tak se to mohlo začít šířit prostřednictvím vojáků, že jo, nakazí se jeden voják, letí na jinou základnu a nakazí se další. Nakonec toto je další věc, kterou v podstatě čínská vláda nezdůrazňovala, ale kterou čínská vláda jakoby dala do éteru, že oni ho v podstatě obviňovali vojáky a vojenské základny, americké vojáky a vojenské základny, že se to začalo šířit přes ně. Mimochodem,
když se bavíme o těchto výzkumných laboratořích amerických po světě, tak jsem viděl dokument o Ukrajině, kde na Ukrajině mají také Američani, otevřeli, vybudovali nějaké výzkumné laboratoře pro biologické, pravděpodobně biologické zbraně, a měli tam nějaký problém s úniky, a bylo to docela nedávno. Bylo to jakoby snažilo se to smést ze stolu ukrajinskou vládou, ale nějací lidé tam prostě protestovali, dávali to do médií a tak dále, takže říkali, že prostě z Ukrajiny, že vypadá, že z Ukrajinců dělají pokusné králíky. A mluvili tam i o tom, že vlastně americká vláda se snažila dostat geny lidí, kteří byli narozeni v Rusku. A mám takové tušení, že to normálně otevřeně inzerovali, že potřebují, myslím, že to bylo v Americe, ale tady, jak říkám, vařím z vody, tady si nepamatuju přesně, ale myslím, že to bylo v Americe, kdy inzerovali, dávali do inzerátu, že hledají lidi, kteří byli Rusy, kteří byli narozeni v Rusku, protože potřebují nějaký výzkum genů jako přímo Rusu, a vím, že ruská vláda proti tomu protestovala, že ho chtěli vysvětlení okamžitě, a že to vysvětlení bylo takové žádné vysvětlení, a ruská vláda byla tím velice znepokojená, no a samozřejmě to dalo vodu na mlýn různým konspiračním teoriím a tak dále, že prostě se chystají ve východní Evropě a na Ukrajině, že se chystají bakteriologické biologické zbraně proti Rusům a proti východu Evropanům a tak dále. To mě přesně napadlo, když si to zmiňoval, přesně, jo, že potřebovali ten gen v podstatě vyšlechtit na tu genetickou úroveň přesně šité na míru v rámci té genealogie právě na Rusy a na východu Evropany a tak dále, tak to je velmi zajímavé. Nicméně, abychom nestráceli niť, pojďme ještě zpět do té Francie, do 27. prosince 2019, to je velmi zajímavé totiž, protože v tomto případě se jednalo o týmy profesora Cohena, vedoucího jednotky intenzivní péče v nemocnici v Avicennu, nemocnice Saint-Denis, a Jean Verdier, renovované špičky a kapacity v lékařství, a oni v podstatě prováděli ty testy na základě lékařské praxe, stejné jako třeba u antidopingových testů sportovců, různých atletů a zimní olympijské hry, letní olympijské hry a tak dále, a to ze zmrazených vzorků. Ono u těch dopingových testů nemusí být v dané době známé ještě všechny, řekněme, chemické různé složky sloučeniny pro detekci nějakého nového dopingu, tak se ty vzorky zmrazují, aby byly k dispozici za rok, dva, tři, a testuje se třeba v několik měsíců nebo rok poté. A takové vzorky jsou v nemocnicích udržované při minus 80 stupních po dobu 4 let. To přesně píšou v tom článku Le Parisien. Myslíš, že s tímto systém nepočítal, nebo si globalisté mysleli, že ty informace budou na okraji zájmu veřejnosti, že se prostě dupe na plyn, tak aby se lidé nestihli zastavit a zamyslet se vlastně nad takovými informacemi z toho začátku, protože teď se do lidí cpe vakcína, kampaně, marketing kolem vakcinace, očkování a tak dále. Pořád se jak se dupe na plyn stále rychleji a rychleji silněji. A nikdo vlastně nemá zájem se tak nějak ohlížet na začátky toho vědu, tak jak to děláme třeba my teď. Těžko říct, je to pravděpodobně to, co řekla ona Dolores Cahill, že si vybrali špatný virus, musíš počítat s tím, že ne všichni lidé, pokud toto bylo všechno schválně vypuštěno a schválně zneužito, že ne všechno jim bude vycházet, všechno budou moci domyslet. A nikdy nemůžeš počítat s tím, že když děláš nějakou trestnou činnost i v normální, jakoby normální kriminálník, tak nemůžeš počítat s tím, kdy tě někdo někde vidí, nebo na co přijdou, kde jsi zanechal nějakou stopu z minulosti a tak dále. Jo. Takže tohle bych, pokud je to konspirace, tak určitě nemohli promyšlet všechno. A jak říkám, ta Dolores Cahill byla přesvědčena o tom, že tento specifický virus COVID-19 byl zneužit k tomu, co rozpoutali, a právě proto řekla, že si k tomu důvodu vybrali špatný virus, že kdyby si promluvili s virology, s odborníky, tak ti by jim doporučili jiný virus, který by se nedal tak lehce zdiskreditovat. My tu hovoříme o Dolores Cahillové, ona v podstatě byla eurokomisařkou, jinak bychom uvedli posluchače do obrazu, ona byla eurokomisařkou, ale v podstatě špičková vědkyně a znala všechny ty zákoutí pharma lobby a big pharma korporací. Nebo jaké vlastně renomé ona má? Ona je, její vzdělání podle toho, co jsem četl, a to jsem slyšel od vědců ze Spojených států, kteří řekli, že
v podstatě ona je jednou z nejpovolanějších osob dělat jakékoliv komentáře a závěry na tento virus nebo vůči virologiím. Ona je, myslím, odbornice na virologii, imunologii a veškeré tyto vědy. Takže právě proto jsem se na ní podíval, protože jsem to slyšel od oněch amerických vědců, kteří řekli, že toto je jedna z nejpovolanějších osob na světě a že jestli chce někdo zatočit takzvaně s koronavirem, tak by měli se řídit tím, co řeknou tito lidé. Tak právě proto jsem se na ní zaměřil a ona nebyla eurokomisařkou, ona byla, myslím, že jsme to řekli, že byla v Evropské komisi, ale ona pracovala pro nějakou evropskou instituci, co měla něco společného se zdravím evropským. Takže ona je politička jinak také mimo jiné, je z Irska, takže je členkou nějaké té irské politické strany a vím, že teď se v posledních měsících se silně angažuje, že tam něco řeší, že tam dělají nějaké demonstrace a tak dále v Irsku, tak se silně angažuje tady v tomto, po té, co odešla z oné, myslím, že z nějaké té univerzity, nebo co jí bylo řečeno, že má odejít. Takže v podstatě ona je jedním z největších jakoby světových odborníků na tuto problematiku. To jsou přesně ti lidé, které bychom měli sledovat, kteří nejsou koupení, protože to poznáme právě tím, jakým způsobem oni argumentují a jakým snášejí ty argumenty proti té oficiální propagandě. Nicméně ohledně té Francie, to je velmi zajímavé, protože další článek pochází ze serveru MSM a pojednává o tom, že COVID-19 ve Francii nebyl importovaný z Číny, ale pochází, a teď pozor, pochází z lokálně cirkulujícího kmene neznámého původu. Vědci pod vedením doktorky Sylvie van der Lové vyzkoumali, že ten virus tiše cirkuloval ve Francii už dávno v únoru 2020 a dominantní typy tohoto koronaviru nepocházely ani z Číny, ani z Itálie, ale šlo o místní kmen přímo z Francie. Tak to do té situace vnáší ještě další docela zajímavé prvky po tom, o čem se bavíme. Já bych chtěl k tomu ještě dodat jednu věc a poslouchal jsem odborníka takzvaného amerického experta na MSNBC, který pronesl, že tento virus velice rychle mutuje a vytváří se, nyní vidíme, že se vytvářejí takzvané domácí mutace. To znamená mutace v místě, nevím, jestli mluvil asi o Spojených státech, ano. Takže v podstatě se vytvářejí mutace v každé oblasti jiné a na to řekl, že je třeba tedy k tomu přizpůsobit vakcíny. Mluvil o tom v souvislosti s tím, že to možná pročtěli ty geny těch Rusů, jo, aby mohli přizpůsobit ty vakcíny. Ale oni tam mají Sputnik V, takže to je v pohodě. Tohle mě nenapadlo. Takže on v podstatě mluvil o tom, že jestli si lidi myslí, že si vemou vakcínu a tím to všechno skončí, vrátíme se zpátky do normálu a svět bude jako byl v roce 2019, takže se mýlíme, protože dnes vidíme tady tyto mutace, dnes vidíme, že jsou tyto takzvané lokální nebo domácí mutace a bude třeba neustále měnit onu vakcínu, což samozřejmě na to nemusí být člověk vědec, protože po dekády se snaží ty samé farmaceutické firmy, nebo podobné farmaceutické firmy, které se snaží vyvinout vakcínu na COVID-19, tak se snaží po dekády vyvinout vakcínu, neúspěšně vyvinout vakcínu proti chřipce, protože chřipka samozřejmě to už asi dneska všichni ví, chřipkový virus neustále mutuje. Takže oni tyto vakcíny vyvíjejí na základě matematických modelů, kdy předpokládají, se snaží předpovědět, jakou asi mutaci ten virus bude mít na jaře dalšího roku nebo na podzim nebo podobně. Tudíž tento doktor řekl, že toto není problém, který se bude dát zažehnat během příštího roku. Řekl, tohle je problém, který budeme řešit po dekády. To přímo řekl. To je přesně, co nám nabízí elita, co nám nabízí systém, že tě přerušuju do budoucnosti. Jakou perspektivu, optimistickou, pozitivní perspektivu, tak nám nabízejí buď roušky do konce života, anebo jehlu. To jsou dvě cesty, které nám nabízejí. V podstatě to je ta jejich vize toho lepšího světa, jo, rouška nebo jehla, protože ten virus tady bude pořád, takže se budeme pořád dokola vakcinovat, anebo doživotně nosit roušky a respirátory, to nám nabízejí.
a zůstávat doma. Přesně tohle v podstatě řekl ten bývalý ředitel Světové banky Kim na onom online meetingu pořádaným Rockefellerovou nadací, který řekl, že země, které otevřely v létě, které povolili, tak to prostě totálně zmršili a teď už jim nepomůžou ani vakcíny. Prostě i když budou mít vakcíny, pořád budou muset nosit roušky, pořád budou muset zůstávat doma, pořád budou muset dodržovat sociální vzdálenost, social distance. Pokud nepřistoupí na nové technologie trasování, pokud se nebude dát vysledovat každý jeden, absolutně každý člověk, kde, kdy, kde, jak a s kým, potom, že budeme možná moct dostat pod kontrolu tento virus. Že jo? A bavili jsme se o tom, že Kim pracuje, on je bývalý ředitel Světové banky, pracuje pro firmu, která shodou okolností tyto technologie nabízí společně s Madeleine Albrightovou a její Stonebridge Group. Že jo? Jaká náhoda. Ano. A když jsem poslouchal tohoto experta na americké televizi, tak hned samozřejmě se rozblíkala červená kontrolka, kdo to je, protože byl na MSNBC, takže tam mají svoje vybrané experty. Cahillovou tam určitě nikdy neuvidíš. Na o něch mainstreamových networcích a takže jsem se podíval na tohoto doktora, tak on, tento člověk je opravdu podobný expert jako Dolores Cahill, ta Cahillova. Je to opravdu kapacita v lidské genetice, ve virech a tak dále a tak dále. Ale je byl velice dobrý a otevřel, založil si firmu na lidské geny, na výzkumy, vývoj a tak dále, veškerých věcí ohledně lidských genů. A tuto firmu nedávno, nebo před pár lety, prodal GlaxoSmithKline. A samozřejmě drží akcie této firmy GlaxoSmithKline, je velký farmaceutický koncern, který mimo jiné vyrábí i vakcíny. Opět náhoda, on to myslí dobře s lidma. Oni jsou opravdu lidumilové. Ocitujme článek z Chicago Tribune. Opět najdete si ho, milí posluchači, u této kapitoly v popise na kanále YouTube, je to odkaz číslo 17. A ten článek praví, že nový koronavirus začal cirkulovat do poloviny února v New Yorku a že cestující přivezli virus hlavně z Evropy, ne z Asie. Uvedl to Harm Baker, genetik na lékařské fakultě Icahn v Mount Sinai. Víme ale, že COVID-19 se vyskytovalo v té době už dávno ve Spojených státech, ale třeba Španělsko 2019 březen, Itálie září 2019, Francie prosinec 2019, všechno dávno před Čínou. Myslíš, že je tu dominantní ten genom koronavirus Evropy, což dává vlastně do logické souřadnice to řetězení evropských států předtím a to, že ten koronavirus pochází z Evropy a ne z Číny, potvrdil i guvernér New Yorku, mimochodem Andrew Cuomo. To je mimochodem taky legrace, jo. Starostou New Yorku byl Rudy Giuliani, guvernérem státu New York je Andrew Cuomo, zřejmě všechno vnuci od Al Caponeho, z těch generací, který tam žijí, ale je to odkaz 18 mimochodem. Co si o tom myslíš, ten hlavní podíl vzniku nového koronaviru nese spíš Evropa nebo Spojené státy? Samozřejmě je to pouze spekulace, teď hypotéza. Samozřejmě jsou to spekulace, konkrétně toho newyorského starostu Cuomo, toho bych kompletně ignoroval, protože ten člověk se tak zdiskreditoval, ten člověk to v podstatě nemá v hlavě moc v pořádku. A čím? Co to bylo za kauzu nebo za aféru? Cuomo? Ten se diskredituje čímkoliv, cokoliv řekne, cokoliv udělá. Prostě ten, jak říkám, ten člověk musí mít nějakou duševní poruchu. Je takový americký Pavel Novotný, něco takového. No, zas až tak do takového extrému to... No, je to docela podobné, protože některé ty jeho proslovy, to se člověk opravdu musí zastavit a opravdu neví, co si má o něm myslet. Ale v podstatě Cuomo je zodpovědný za spoustu úmrtí v New Yorku na jaře tohoto roku koronaviru, kdy Trump mu tam poslal velkou armádní loď, armádní špital, obrovský, to je něco jak velké, jak ty cruise ships, výletní lodě. A je to čistě jako loď vybavená jako špital, kterou posílají do různých konfliktů a tak dále. Teď bych lhal, kdybych řekl, kolik tam je přesně kapacita. Myslím, že to bylo okolo 300 lidí nebo podobně. Poslal mu ji tam, aby mohl lidi s koronavirem ze špitálu přemístit na tuto loď do izolace. Ta loď měla být v newyorském přístavu.
do izolace, odizolovaní na vodě, aby uvolnil místo ve špitálech dalším a dalším případům. Protože Cuomo je totální anti-Trump, tak tady toto prostě ignoroval a rozhodl se, že lidi ze špitálu pošle do domovů důchodců, protože tam bylo místo. Samozřejmě virus se rozjel, koronavirus se rozjel v domovech důchodců, začalo umírat spoustu důchodců, no a myslím, že jsou proti němu teďka jakoby podány žaloby od pozůstalých a tak dále, protože v podstatě on přímo zapříčinil spousty úmrtí v těchto domovech důchodců. V New Yorku byla mimo jiné, nevím, jestli jsem se o tom zmiňoval v některých z našich pořadů, ale třeba tam byla zdravotní, brali do New Yorku na pomoc, protože v New Yorku bylo strašné ohnisko, takže tam brali na pomoc zdravotní sestry a doktory ze zbytku Spojených států v té době. Byla tam i zdravotní sestra z New Yorku, z Floridy, která, když viděla, co se v tom špitále děje, když viděla, že to byl špitál zrovna pro nějaké, jakoby, nemovité lidi, pro obyčejné lidi z ulice a tak dále, kdy viděla, že lidi přišli do špitálu s nějakým problémem a oni je tam chtěli první otestovat, první jim dali test na koronavirus. No a ten test na koronavirus z nějakého důvodu trval několik dní a pokud je teda jim řekli, že musí zůstat ve špitále. A té zdravotní sestře se to nezdalo, takže ta se dívala, říkala, co tohle to má znamenat. Takže zjistila, že oni tyto lidi berou do špitálu, schválně je tam nechají a dávají je na poschodí, různě promixovávají s těmi pacienty, kteří mají koronavirus. No a během několika dnů i tento člověk, který přišel se zlomenou rukou, dostal koronavirus. No díky, když do nemocnice nakazí se. Přesně to se dělo, přesně to ta zdravotní sestra, takže ta zdravotní sestra si pořídila skrytou kameru a začala chodit po špitále, začala mluvit se zdravotními sestrami, začala přímo s tou kamerou přišla k počítači, otevřela si ty files těch pacientů, ty složky těch pacientů a natačila všechno na kameru. Poté skontaktovala novináře a začali to dávat všechno prostě a dobře, novináři pak řekli, já nevím, jestli skontaktovala policajta nějakého první nebo novináře nebo detektiv, už se nepamatuju, ale vím, že jej přesvědčili, že musí s tím jít ven. Takže to vylezlo jakoby na veřejnost to video, samozřejmě se na ní sesypali fact checkers a tak dále a pak to zmizelo. Pak to prostě zmizelo, utichlo to, už jsem neslyšel ani o ní, už jsem neslyšel ani o videu, ani o ničem jiném, ale slyšel jsem o tom, že opět, že proti onomu Cuomo je spoustu podaných trestných oznámení a že prostě po něm jdou. No, takže Cuomo se kompletně zdiskreditoval, co se týká organizace a pomoci zvládnutí krize koronaviru v New Yorku. Většinou už teď se říká, že tady toto rozdmychání té strašné krize v New Yorku, těch úmrtí a zahlcení nemocnic je přímo jeho chyba. Že to přímo způsobil on. A co udělal Cuomo před pár týdny? Vydal knihu o tom, vydali o něm knihu, jak úplně perfektně zvládnul krizi, strašnou krizi v New Yorku. Tohle to nevymyslíš. Takže Cuomo je teďka vlastně hrdina. Člověk, který je absolutně neschopný, který díky svému politickému fanatismu odmítl přesunovat nakažené pacienty na loď, kterou měl k dispozici od americké vlády a radši je promíchal s důchodci v domovech důchodců a tímto způsobil spoustě z nich smrt, tak tento člověk se teďka bude málem vydávat za svatého. Tak samo jak Anthony Fauci, ještě je taková odbočka, starosta Washingtonu, Anthony Fauci se myslím narodil 24. prosince, takže to měl narozeniny, starosta Washingtonu DC, čili města Washingtonu, prohlásil 24. prosince za den Fauciho. Protože Fauci je už teďka jakoby svatý. Já si myslím, že mu za chvíli postaví sochu. Jako jo. Možná ta rada pro inkluzivní kapitalismus, že mu třeba udělí nějaký metal nebo svatořečí ho potom po jeho úmrtí. Je to docela možné. A
ale dokonce i Japonský národní institut infekčních onemocnění potvrzuje také Evropu a Spojené státy, nikoli Čínu. Jo? Máte to v tom dalším článku odkaz 19 číslo pod touto kapitolou a víme, jaký vztah mají Japonci k Číňanům. Že jo? A kdyby to jenom trochu šlo, určitě by to Japonci moc rádi hodili na tu Čínu. Jo? Ale i samotní Japonci potvrzují původ koronaviru v Evropě a Spojených státech, nikoli v Číně. No, těch důkazů se vynořuje stále více a více. To, že Japonsko prohlásilo, že vírus pochází buď z Evropy nebo z USA, bylo přesně jak jsi řekl, byla zásadní informace, protože Japonsko a Čína se opravdu nemusí. Japonsko je pod velkým vlivem Spojených států a toto bylo dost šokující. Japonsko je totiž, pokud co vím, tak je docela, jak bych to řekl, společnost nebo vláda japonská se jen tak nepostaví proti oficiálnímu narrativu nebo jejich oficiálnímu směru. Takže bylo docela zarážející, že toto s takovouto vervou, že toto prohlásili. Mimochodem, aby toho nebylo málo, my jsme se bavili o New Yorku, my jsme se bavili o Kalifornii ve Spojených státech, o těch ohniscích koronaviru. Ale totiž máme tady další článek z Denver Post, je to odkaz 20 pod touto kapitolou na kanále YouTube, který uvádí, že 3 z Islanďanů, kteří se vrátili na Island v březnu 2020, byli nakaženi v Denveru v Kolorádu. Je to i v Iceland Monitoru, odkaz 21, ale je to i v Denver Postu, čili obě strany to vzájemně svorně potvrzují, ale daleko zajímavější je odkaz číslo 22 ze serveru US News, ve kterém genetik Peter Forster z Cambridgeské univerzity uvádí, že COVID-19 není z Číny. Z čeho tým Petra Forstera vychází? Tady k onomu Petrovu Forsterovi z Cambridgeské univerzity, tak bych přidal ještě zprávu z Kanady, aby jsme doplnili veškeré tyto data. Poněvadž i v Kanadě, konkrétně v Ontáriu, bylo zjištěno, že lidé, kteří byli nakaženi, zjišťovali to, myslím, že na jaře, že lidé, kteří byli nakaženi, tak přišli koronavirem COVID-19, tak je takzvaně vytrasovali ne do Číny, ale do Spojených států a hlavně do Evropy. Takže to samé byl Quebec, kde třeba měli, tady píšou 373 případů, kteří přišli ze Spojených států a 0 případů z Číny. Ani jednoho neměli z Číny. Znovu bavili jsme se o tom, že letadla přistávají z Číny, přistávají na několika hlavních letištích. Přistávají ve Vancouveru, v Torontu a v Montrealu, což je provincie Quebec. Takže tady mluvíme o Quebecu. 151 případů v onom Quebecu přijelo z Francie, 121 případů přijelo z Portorika, což patří pod Spojené státy. Ale se o březnu, jo? Nebo o jaké měsíce? Tady není napsáno, že by zjistili tyto případy dříve než na jaře, než v březnu, ano. Takže tady je konkrétně napsáno as of April 17, to znamená 17. dubna. Ale pak tady píšou ještě o březnu a píšou tady, že také v březnu naše hlavní doktorka kanadská, Teresa Tam, i ona řekla, že tento virus nepřišel z Číny. A na to si pamatuju, protože byla okamžitě obviňována, že je komunistka, protože ona je Číňanka. Takže že je komunistka, že je zaměstnankyně čínské komunistické strany, že pracuje pro Číňany a že je infiltrovaná kanadskou vládu. A že je apologistka, to znamená, já nevím, jak se to řekne, apologist, že je ekologistka. Že omlouvá Číňany. Takže dokonce samotná naše doktorka, která teď zrovna v tomto momentě, v těchto měsících jede hlavní narrativ, ne s tím, že by obviňovala Čínu, ale prostě roušky, vakcíny a nic jiného vám nepomůže, vitamíny, minerály a zdravé životy. Ne, to neexistuje, na to nejsou žádné studie. Jo? A na to nejsou žádný peníze hlavně. Takže i ona tvrdila, že tento virus z Číny nepřišel, takže tady máme jasně, v Kanadě bylo jasně vysledováno, odkud které případy přišly. Takže tady bych to připojil, tohle bych připojil k onomu Japonsku a tohle bych připojil i k oné Cambridgeské univerzitě, kterou si zjistil. To je pravda, přesně tak, protože ten Peter Forster, mimochodem, abychom si ho vysvětlili,
to není žádný třetí řadý nějaký lékař nějaké lokální nemocnici, ale Peter Forster je spoluautorem filogenetických algoritmů, které se od 90. let minulého 20. století staly standardní součástí softwaru pro těžbu genetických dat. Tento software v podstatě rekonstruuje lidské evoluční stromy nebo evoluční sítě. Jeho tým použil software na 44 vzorků genomů koronaviru shromážděných od prvních oficiálně hlášených případů v Číně. Mezi 24. prosincem 2019 a 17. lednem 2020. Ty typy viru rozdělil na typ A, což je ten původní nezmutovaný virus z netopíra, ten originál. Typ B, což je zmutovaný virus, a typ C, což je takzvaný evropský virus, evropská větev toho genomu koronaviru, ale také Jižní Korea, Singapur, Hongkong a Tchajvan. A oni přišli na to, že základní varianta toho viru typu A, ten původní nezmutovaný virus z netopíra, ten první, úplně ten prvopočátek, nepochází z Číny, ale převážně od pacientů ze Spojených států a Austrálie. Takže tady máme další důkaz, který totálně staví celé ty báchorky a žvásty o koronaviru z Číny naprosto na hlavu, protože i špičkový německý virolog, mimochodem další, Alexander Kekule, uvedl, že COVID-19 nepochází z Wuhanu, ale ze severní Itálie. Jde o odkaz 23 v tom odkazovém aparátu na kanále YouTube v popisu pořadu. Podívejte se na to, milí posluchači. Tak to jim do té čínské legendy nehází vidle, ale přímo traverzu. Ale v podstatě to dokumentuje ty případy, které jsme citovali ve vztahu k Itálii, že ten virus pochází ze severní Itálie, nebo jedna z těch větví, těch nejhlavnějších větví, protože Alexander Kekule, německý špičkový vědec, to přímo potvrzuje a právě i Peter Forster z té Cambridgeské univerzity, který právě rozdělil se svým týmem ty viry, nebo ten koronavirus na ty tři typy A, B, C, přičemž ten A, ten původní virus, nepocházel z Číny, virus z netopíra, nezmutovaný virus, ale byl objevený u pacientů ze Spojených států a Austrálie. Mě by zajímalo, kolik lidí na nás teď zautočí, že pracujeme pro Číňany. To by mě taky zajímalo. Že jsme ruští agenti, rusko-čínští agenti, protože... To je pravda. Ale musí obvinit i ta média, na která odkazujeme, jo, mimochodem. To znamená, musí obvinit CNN, musí obvinit Reuters, všechny musí obvinit, nejenom nás. Ano. Ono se to dá takzvaně spinovat také způsobem, že ti, kteří to na těchto médiích prezentovali, že jsou také, že musí být tajnými agenty Číny a kdo ví, jestli potajnu nesympatizují s Trumpem a s Putinem a podobně. Ale to je jenom stranou, jenom taková humorná poznámka, nicméně ono to humorné není, protože všechno opravdu odpovídá tady tomuto vzorci, že tento virus pravděpodobně z Číny zřejmě nepřišel a že to hlavní vysvětlení, to, co nám říkají v médiích, jak to všechno bylo, takže to asi zřejmě tak to nebylo, že jo, stejně jako s 11. zářím a podobně. Takže je tady hodně pochybností a vypadá to, že se nám něco neříká nebo se nám něco zatajuje. Dokonce podle dalšího článku na Global Times, ten jsme tady také citovali v některých souvislostech, to je vlastně taky čínská propaganda, mimochodem Global Times, je to odkaz číslo 24, se uvádí, že němečtí a britští vědci ve výzkumu genetické síťové analýzy COVID-19 potvrzují, že kmen viru pochází ze Spojených států, nikoli z Číny. Na tom je opravdu vtipné to, že ať jsou ti vědci odkudkoliv, z Německa, Británie, z Itálie, z Japonska dokonce, tak všechny ty vědecké týmy se vzácně shodují na tom, že Čína není původcem toho viru. Potom se samozřejmě rozcházejí v názorech, jaké zemi se COVID-19 vyskytl nejdříve. Jedni tvrdí Evropa, druzí Spojené státy, samozřejmě vědci z Evropy tvrdí, že Amerika, američtí vědci tvrdí, že Evropa a tak dále. Tam v tom se rozporují, jo? Ale to je vedlejší. Ale společný závěr všech těchto vědeckých týmů je, že nový koronavirus nepochází z Číny. Není zajímavé, že k tomu všichni nezávisle na sobě docházejí, když to zhodnotíme koncem dnešního programu, protože to je vlastně to poselství, nebo ten message signál, který se vlastně snažíme dokázat tímto pořadem na základě těch všech odkazů, které tu prezentujeme. Ještě jsem zapomněl dodat jednu věc. Naše kanadská ministryně zdravotnictví se přeřekla v rozhovoru na televizi, že byla informována o covidu v prosinci 2019, okay? Takže tady je další. Přímo to řekla. Pěkné freudovské přeřeky, jako když se Donald Trump, Barack Obama přeřekl, že my jsme posílali zásobování a snad munici, nebo co on řekl, do Sýrie,
Islámskému státu. Nebo tak, něco tak, takové tak. Se prořekl, jo. Takže někdy si to lidé splést můžou, ale ona byla přímo, já jsem se na to interview díval, protože to tady dala na Facebook jedna politička, kterou sleduju, a ta byla prostě úplně bez sebe, protože říkala, ta tam vyloženě už nadávala veřejně na svém veřejném profilu, říkala, co to má znamenat, co tohle to je, jako já normálně nevěřím, podívejte se na to, a z telefonu přehrávala prostě ten úsek toho interview v televizi, kde ona jenom utrousila, kde se jí moderátor ptal té naší ministryně zdravotnictví, jak byli připraveni, nebo jak se připravovali, nebo že vlastně jednali na poslední chvíli, že nemohli vědět, a ona řekla, no my jsme jako, ne, my jsme byli plně informovaní v prosinci 2019. Plně informovaní v prosinci 2019, ok, takže byli připraveni. Nicméně, abych se vrátil k tomu, o čem jsem mluvil. Všichni tito lékaři, vědci a podobně, kteří jdou proti tomuto mainstreamovému narrativu, riskují, tak samo jako ona již zmiňovaná Dolores Cahill, riskují svoje pozice na různých univerzitách, riskují budoucnost svých kariér, riskují granty, kdy, jak se jmenovala ona vědkyně, Judy Mičkovič, Majkovec. Něco takového, tak ta přímo řekla, jak to chodí, ona říkala, to vám prostě a dobře přijdou vaši nadřízení a řeknou, hele, buď napíšeš takzvanou retraction, to znamená opravu své práce nebo svého článku, napíše, že si udělala chybu a budeš mít svoje milionové granty na další výzkum a tak dále a tak dále, anebo prostě to všechno ztratíš, že? Tohle byl třeba příklad doktora, teď si nespomenu, Brian Hooker, byl to, ne, nespomenu si na jeho jméno, který pracuje pro CDC, pro americkou CDC, a tento člověk kontaktoval doktora Brian Hooker, mám takové tušení, kontaktoval tohoto doktora z nějakého důvodu, nějak se tam jednalo o vakcíny, jednalo se o poškození tohoto syna, a ten doktor chtěl zjišťoval, proč jeho syn má poškozené zdraví po určité vakcíně, takže dělal průzkum a kontaktoval, mám tušení, CDC, a z nějakého důvodu přišel na onoho doktora, na jehož jméno si teď nemůžu vzpomenout, a dostal se do kontaktu s oním doktorem ze CDC. A ten doktor z toho CDC najednou začal takzvaně sypat pravdu ven. Proč začal mluvit s tímto doktorem, co má poškozeného syna, tak s ním začal mluvit po telefonu, bylo spoustu telefonických konverzací, které byly nahrávány. Nebylo jisté, nevím, jestli onen doktor ze CDC viděl, že to je nahráváno, myslím, že jo, ale v podstatě řekl jednu věc. Ano, my jsme věděli, že tato vakcína způsobuje různý autismus a různé problémy zdravotní na CDC, my jsme to věděli, protože byly dělány testy, ale prostě a dobře za náma přišli nadřízení a řekli, tak, všechny materiály, všechno tady do pytle, všechno skartovat, vymazat z komputeru a tak dále. Takže on říkal, v podstatě, co nám naši šéfové řekli, naši nadřízení řekli ze CDC, tak se rovnalo federálnímu trestnému činu. A v Americe, když se dopustíte něčeho takového, když jste federální zaměstnanec a dopustíte se takového trestného činu, tak hrozí spousty let vězení. Tohle jsou velice vážné trestné činy a to si tento doktor uvědomil. Nicméně nechtěl ztratit místo, takže sice jako svoje materiály skartoval, ale než je skartoval, tak si udělal kopie a tyto kopie potom předal tady tomuto doktorovi, s kterým mluvil. Došlo to, takže to šlo k advokátům, došlo k obvinění, obžalování CDC, byly podány trestní oznámení a onen doktor ze CDC měl být předvolán, teď nevím, jestli se dostal nějaké slyšení před kongresem nebo senátem, anebo se tam už nedostavil. Mám tušení, že se tam už nedostavil, protože CDC řekla, že prostě ho tam nemůže pustit. No a milého doktora přemístili na daleko lepší pozici s daleko lepším platem a doktor přestal spolupracovat. Okay? Takže přesně o čem ta Judy Mičkovi, znovu jak se říkala, těmto doktorům je nabídnuto. Buď to všechno odvoláš a budeš mít dobrý, krásný život, bude tvoje kariéra pokračovat, a nebo
tvoje kariéra skončí, nedostaneš žádné granty, už žádný výzkum dělat nebudeš a prostě dobře, kdo ví, jaká bude tvoje to budoucnost. Takže ti to všichni lékaři, které jsme tady zmiňovali a vědci, které jsme tady zmiňovali, tak ti všichni riskují svoji budoucnost. Proč by to dělali? Dělají to proto, protože jsou fanatičtí věřící zastánci v Čínu a v Rusko a totálně proti Američanům. Proč by to dělali? Proč by dělali takovéto konspirační teorie jenom tak, proč by si je vylhávali, jestliže někdo chce říct tady tihle, jo, to jsou konspirační teoretici, to jsou ti úchylové, kteří sedí doma a nemají co dělat, tak píšou zprávy. Ne, tohle to jsou spoustu z nich jsou světoví vědci. Proč by si ničili do budoucna kariéru? Z jakého důvodu? Proč by lhali? Tohle si musí lidé uvědomit, když sledují válku argumentů mainstream versus někdo, kdo něco řekne a kdo řekne ne, takhle to nebylo. Takže tohle si musí lidé uvědomit. Přesně tak, protože těch vědců je pořád víc a víc, tady to jsou němečtí a britští vědci dohromady, tým německých a britských vědců. A tito odborníci analyzovali 160 virových genomů, které byly extrahované z lidských pacientů po celém světě a našli mutovaný koronavirus na 3 odlišné kmeny a oni zjistili, že většina těch případů viru typu A, což je právě, jak jsme zmiňovali, ten původní nezmutovaný typ viru z netopíra, s 96% sekvenční podobností s lidským virem byla z velké části pozorována u pacientů ze Spojených států a Austrálie, nikoli z Číny. V Číně se vyskytuje až převážně již zmutovaný typ viru B. A typ C, jak jsme řekli, se vyskytuje v Evropě, ale také v Jižní Koreji, Singapuru, Hongkongu a na ostrově Tchaj-wan. O tom jsme si už povídali. Takže tady jednoznačně docházíme k tomu a už pomalu zavíráme dnešní pořad, že ten původní nezmutovaný virus z netopíra, virus typu A, pochází ze Spojených států a Austrálie, nikoli z té Číny. To potvrzuje také hlavní epidemiolog v Čínském centru pro kontrolu a prevenci nemocí Zheng Guang. A já ho ocituju, protože to je nesmírně geniální výrok, kterým bychom to mohli tak trochu zakončit. Jen proto, že Čína to objevila a nahlásila světu jako první, ještě neznamená, že země je původcem viru. Konec citace. To je odkaz číslo 26, mimochodem. Je to skvělý výrok, který jenom podtrhuje to, o čem se tu celou dobu bavíme v podstatě. A já bych chtěl ještě dodat k tomu, co jsem teď řekl před chvílí, je to taková optimistická zpráva, také co jsem slyšel od vědců ze Spojených států, kteří řekli, nikdy v historii lékařství a medicíny vědecké se nestalo to, že by se tolik vědců, tolik lékařů postavilo proti nějakému oficiálnímu narrativu, který je teďka koronavirus 19. Říkal nikdy se to nestalo. Vždycky to bylo tak, že nějací takzvaní alternativní lékaři, novináři a tak dále se postavili proti oficiálnímu narrativu, zatímco všichni mainstreamoví lékaři drželi pusu. On řekl, mluvil o tom teďka minulý týden, ten jeden říká, k dnešnímu dní nějakých 45 nebo 50 tisíc doktorů a vědců, věhlasných, spoustu z nich z těch nejlepších univerzit, spoustu z nich těch nejlepších odborníků, podepsalo velkou, jak se to řekne, velkou Barringtonovu deklaraci, Great Barrington Declaration, tak nějak to bylo. Mm-hmm. Takže to byly jenom, říkal, že mezi nimi jsou prostě kapacity, absolutní světové kapacity. A tady se vracíme opět k tomu, proč by to dělali, proč by podepisovali takovýto pamflet, který může zlikvidovat v podstatě jejich kariéry, jejich celoživotní práce a tak dále a tak dále. Takže tento vědec z Ameriky řekl, že jsme svědky něčeho, co se děje poprvé vůbec v historii lékařství a v historii medicíny a vědy, že tohle to nám v podstatě dává pozitivum do budoucnosti, protože tito lidé ve spolupráci s advokáty, jako je Rainer Flumisch, on je německo-americký advokát a další advokáti, doufáme, že se něco pozitivního stane. Mimo jiné dneska ráno jsem se dozvěděl, že v naší kanadské provincii v Ontáriu nějaký konstituční advokát podal žalobu. Ústavní advokát, pardon, vytvářím nové slova.
Takže onen ústavní advokát podal trestní oznámení nebo podal žalobu proti vládě provincie Ontario za neústavní jednání, to znamená nošení roušek, vydávání pokut a různé zavírání restaurací a tak dále, poněvadž je to proti ústavě. Mimo jiné, na Slovensku, nepamatuju si jméno toho poslance, on je takový holohlavý, vystříhaný, neustále, jako má takové docela dobré proslovy, tak ten se pustil nedávno v listopadu, nebo kdy to bylo, jsem viděl video do slovenské vlády, že chtěli uzákonit to, co vlastně dělali, prováděli celé léto, tak si to chtěli najednou dát do zákona a on tam... Jo. Takže on v podstatě řekl... To je klasika, to přece říkáme, provizorní řešení se potom ukotví v podstatě napevno, natrvalo do legislativy. Takže v onom Ontáriu vlastně tento advokát podal trestní oznámení, takže doufejme, je to docela pozitivní zpráva pro budoucnost. Já každému říkám, když máte oficiální zprávy, oficiální výzkum, jako nedávno byla zpráva 22 22 nějakých předních vědců, myslím, že většina z nich je Evropy, kterou poslali nějaké Evropské komisi pro zdraví, kde požadují okamžité prověření onoho dopisu toho německého doktora Drozdena, Christian Drozden z Univerzity Charité v Berlíně, na jehož práci se vlastně na jehož papíru, takzvanému white papers, je založené celé testování PCR a vlastně celá pandemie. Tak tito vědci se podívali na tuto práci a řekli, že to je absolutní odpad. A že toto používání PCR testu je chybné, že se nemůže takzvaně cyklovat, myslím, že jsme se o tom bavili minule, že se nemůže takto cyklovat, že potom vznikají spoustu falešných pozitiv a tak dále a tak dále a tak dále, takže jim napsali otevřený dopis. Takže všichni tito vědci a advokáti dohromady doufejme, že konečně zlomí tady té hydře vás a že se dočkáme nějakých rozumných řešení. Je pravda, že v Praze proběhl soud, Pražský městský soud, bohužel si nevybavíme jméno toho soudce, protože to tady nemám před očima, 21. listopad 2020, to si pamatuju, ale zcela přesně to datum, bohužel na jméno, mám paměť spíš na čísla. A tam právě ten Pražský městský soud také smetl ze stolu vládní nařízení ohledně nošení roušek, že to v podstatě nemá žádné důvodní opodstatnění, já nevím, jestli si zaznamenal tu aféru, ten verdikt, tak to je další věc, o které se příliš nemluví. Ale v rámci těch vědeckých obcí tady se jedná o něco jako chartu a antichartu. Samozřejmě se k tomu přidají potom angažovaní a zaplacení lékaři, vědci, politici, média a umělci hlavně. To je přesně ono, že tady probíhá něco jako charta a anticharta, kterou podepisují vědci, kteří jdou, jsou angažovaní, jsou nějakým způsobem taháčkovaní s tím systémem a vědci, kteří riskují právě svou profesní kariéru a dráhu, aby se stali nějakými podřadnými vesnickými felčary, kterým pacienti budou platit husami a vajíčky, které budou nosit, jo, a budou vyobcováni z té správné pro korona hysterizované obce vědecké sféry. O tom se přesně bavíme, nicméně já to zakončím trošku tak nějak humorně. Četl jsem nedávno nějaký postup, manuál nějaké neziskovky, teď si nevybavím také jméno té neziskovky a oni tam v podstatě, jak to tak neziskovky dělají, tak vydali samozřejmě určitě nějaký grant a dotaci, manuál o tom, jak máme hovořit o koronaviru. A jedním z těch bodů bylo, že nesmíme ten virus nazývat čínským. Jo, že se nejedná o čínský virus, tak možná to jsou taky agenti Číny. A právě oni se zabývali diskriminací a xenofobií, extrémismem a takové ty klasické atributy, protože oni nic jiného nemají a na nic jiného by nedostali peníze, nečerpali dotace a granty. Nicméně oni právě v tom jednom bodě toho manuálu tvrdili, že nesmíme ten koronavirus nazývat čínským virem. Čistě jenom z důvodu diskriminace novida, tak nás označí taky asi za tyhle ty sluníčkáře, kteří bojují proti rasismu, možná, že se zastáváme Číny, tak naším pořadem. No právě, tak bojujeme proti nenávistě vlastně. Tak. Vlády samozřejmě nafukují a zesilují dopady koronaviru tak, aby mohly znásilňovat ústavy, vytvářet policejní státy, zavádět šmírovací metody trasování, mapovat pohyb každého jednoho z nás, totální kontrolu obyvatel. Tomu se budeme věnovat třeba příště, jen jako ochutnávku ocituji italského poslance Vittorio Sgarbiho, který odpálil informace na základě statistik Italského institutu národního zdraví. Je to odkaz číslo 25 v rámci toho našeho aparátu odkazového zdrojového.
takového. Koncem dubna se v Itálii uvádělo číslo 25 tisíc mrtvých na COVID-19. Ale byl to hoax a dezinformace italské vlády, protože ve skutečnosti na koronavirus tehdy zemřelo v tu dobu 925 lidí. A ten poslanec Vittorio Sgarbi dále odhalil, že italské nemocnice zely prázdnotou a lidé umírali na úplně jiné nemoci a nemocnice je schválně a úmyslně deklarovaly jako oběti COVID-19 kvůli čerpání peněz z krizového fondu. A jsme u toho. To odhalil oficiálně italský poslanec, prosím pěkně, to netvrdíme my. Odkaz číslo 25. A o tom to celé je. Na další kriminální zápletky kolem COVID-19 se podíváme příště, protože státy a vlády chtějí všechno možné, ale na ochraně zdraví a lidského života ve srovnání s válkami, ve kterých umíralo nedávno miliony lidí, Irák, Afghánistán, Libie, Sýrie a tak dál, nahrnou nás klidně, postaví nás klidně proti Rusku, jsou schopni rozpoutat jadernou válku, tak určitě na ochraně lidského života a zdraví na to vládám opravdu, ale opravdu záleží ze všeho nejméně. Přineseme důkazy a další analýzy v příštích pořadech, včetně důkazních odkazových materiálů pod jednotlivými kapitolami, stejně jako dnes. Láďo, já ti moc děkuju za dnešní pořad, bylo to velmi zajímavé. My jsme se vydali po stopách vzniku koronaviru a příště se budeme věnovat třeba PCR testům. Dobře, Vítku, já se tedy s tebou loučím a loučím se s posluchači a přeji nám všem hodně štěstí v novém roce 2021. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na našem mateřském webu Svobodného vysílače, anebo raději zavítejte na kanál YouTube, kde prosím klikněte na tlačítko odebírat nebo přihlásit se k odběru tohoto kanálu, abyste nezmeškali další pořady, které budeme vysílat nejenom o koronaviru COVID-19, ale i dalšími zajímavými hosty na rozličná rozmanitá témata u nás. To by bylo všechno. Zdraví vás Láďa z Kanady společně se mnou. Já jsem Vítek, přejeme vám krásný večer. Prosím, sdílejte tento pořad, jakkoliv můžete, budeme rádi. Rádi, když nás budete sdílet na sociálních sítích anebo prostřednictvím zasílaných e-mailů touto formou, prostě jakkoliv, aby se tyto informace dostaly k co nejvíce lidem. My vám za to moc děkujeme, přejeme krásný zbytek večera. Příště se s vámi opět těšíme na slyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.